Tady něco musí být. Tam někdo to je. Tím nejskulenějším kořenem zrovna. Knoflíkos. Pěkný. Knoflíkos. Tak. No to zkusíme, no. Vypadá takový čurbesos. Víčko. Gambáč. Gambáč, víčko. Yes. Tak co to bude? Co tady myslí? Ještě máme? Zase kule nejspíš bych řekl. Rozplácla o skálu. Jo? Nejspíš kule rozplácla o skálu. No, ale jo, pěkný nález. Ale co tu máme? O, že by stříbrnáček? Tram tada. Dvacet kopiek. To je nález. A 1907 kopiek. Loupka 15 až 20. Odhadem. Krásný. Tak, první nález si kroužek na ptáky. Tady ukážu. Pěkný.
Tak to zkusím asi. Já ta folie si myslím. Tyjo, tak mince nakonec. Ne, knoflík. Už hodím. Knoflíček. No, takhle nízko, jo? No, tak se hodíte knoflíky. Knoflíky. Hloubka asi 15. Možná 10. Tam musí být. Mohla by to mincička, co? Mohla by být. Je to mincička, čověče? Ne, knoflíček. Takový obyčejnský knoflíček. Jo, knoflík pěkný. Kdyby to mohl být knoflíček. Hajdičko plus minus stejný. Dvojcička. Čověč. Dvouhalý se přijel. No jo. No, dvouhalé řek Atlev. Ve špatném stavu tady to bude v tom lese hrozný. Ale není to vůbec hluboko jako. No? Aby to někde mělo být, uvidíme, co to bude. Je to tu, ale vidím. Náboj, co jiného. Zase náboj. Další náboj. Krásný. Pěkný, opravdu pěkný nález.
poklep. Panovačo.